Nesu na chvíli. Dobře, ty směrný. No, nahrává. Hlášení o zpoždění. Osobní vlak číslo 28319. Společnosti České dráhy ve směru Slavonice. Pravidelný odjezd 15 hodin 34 minuty bude opožděn. Předpokládané zpoždění odjezdu vlaku bude asi 5 minut. Upozorňujeme cestující. Ohlášené zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omlouváme se vám za zpoždění vlaku.